Takže zdravím vás, kamarádi, u nového videa. Dneska si zdoláme tančící houbičku. Takže hoši, jsem zpátky. Je čtvrtek večer a mě napadlo, jak vlastně točit, já jsem nad tím přemýšlel totiž, jak točit dál videa. Nebo jako přemýšlel. Děkuji vám za vaši podporu, je to neuvěřitelný ty zhlédnutí a to všechno, vážím si toho, díky moc, ale za druhé jsem přemýšlel, jak pojmout ten content. Tohle vezmu jako takový teoretický video, jak by to mohlo probíhat. Pro mě videa z puše, prostě klasické entrovat pozemka, sám bych se na to nedíval. Proto mě napadlo, že bychom si mohli udělat v uvozovkách sérii v sérii, nebo máme tady tu sérii EU8, ale netočil bych, jak zdolávám tady milion debilních podzemí. Koho zajímá, že zdolám nějaký podlaží tady v dračím pokladu, to když ty podzemka vyšly, tak to bylo zajímavý. Takže mě napadlo, že z tej vytipuju nějaký zajímavý podzemka, který bych natáčel jako solo pro video, že bychom zdolali jedno, dvě podzemka podle toho, jak dlouho by to trvalo. Můžete mi na to napsat názor, co si tady na tohle myslíte, já uvítám, protože vy se na to díváte, vás to musí bavit a pokud vás baví tohle, tak budu dělat tohle, pokud vás baví něco jiného, tak se dá udělat nějaký kompromis, ale musí to hlavně bavit i mě. Takže mě napadlo, že místo prostě entrování, jak na minulém kanále, si prostě budeme sundávat podzemí po podzemí, hezky v klíčku, představíme si to, taková klasička, potom nás v blízké době potom bude čekat ten kladivář a prostě ujmout to tady tímhle směrem. Takže mi na to můžete říct váš názor a jdeme na to. Takže, momentálně na ní máme šanci 7% na toho prvního a ty další jsou not possible, ty se budou zdolávat potom a potom jsou tam obrovský skoky. Když se na to podívám, tavern, tady to dám remaining. Půjdu zpátky, jo, nevidíte to okno, otevřete to okno, co tam uvidíte. Jo, teďka vidíte, že tam mám 6% nebo kolika, pak not possible dokonce na pátýho mám 1,6%, takže jsou tam velký skoky a z pohledu XP je to podzemko 10 z 10, protože dává 300 milionů. Mohli by tam být o něco menší skoky, ale to nevadí, ale z hlediska zábavy si myslím, že je to fajn, protože tam mají všichni málo jeho životu a všichni dávají damage, takže je to prostě jenom o ráně. A jestli ho dám na první pokus, tak tohle video bude mít 5 minut, ale to nevadí. Takže máme tady 6,80 toho prvního, po odemčení byste měli dát vždycky tu houbičku i s těma statama, co mám teďka, když tady, kdybych tady náhodou prostě ho šidal třeba, nevím, 10 nebo... Dobře, dáme 11 a dáme třeba 9. Co to udělá s šancema? Fort na to máte 1%, jo, takže tohle podzemko, to první dáte po odemčení hned. Jo, můžete vidět moje šance, ale my se na to můžeme vrhnout, máme to nějakých 6%. Mám gladiátora, mám na 9, srdce furt na 9, je to stejný, v runách už jsem trošku poskočil, takže tady už to taky nějak fachá, jo. Akorát prostě... Ježiš, to jsem neměl, to jsem nechtěl, nevím, ty runy jsou takový, je to strašně důležitý, hoši, nesmíte na to kašlat, je to strašně důležitý, ale prostě úplně B, takže runy mám, takovýhle mám 4% poskožení a 15% k životu, mám full černý drahokamy, takže to dávám tady na těchto stech, tohle podzemko, ale jak jste viděli, můžete ho dávat i daleko dříve. Takže jak vypadá první souboj schválně, vypadá celkem dopáleně, tančící houbička, jo, vidíte, že opravdu mají strašně málo životu a všichni se tady dělají strašně moc velký damage navzájem, takže v tom je to zajímavé. Já bych ideálně měl začít, si myslím, a chtěl bych vidět nějaký velký roll, padl mi 6 milionů 100 tisíc, jo. Ona mě dá tady za 5, to jsme oba dva ty... inteligenční, máme prostě oba dva hlavní atribut inteligence, takže si redukujeme nějaký damage. A je dead, ne? Ty vole, kdybych teďka krytnul, tak je dead by the way, tak je dead, ale nevadí. Ok, zase jsme zašli s krytem za 3. Třeba on mě taky... Reálně tam byla šance, že by mě padl malej roll, ale přesně proto mám rád ty mágy, hoši, proto mám rád... To je ten pokus. Tak je 12 mega, ty vole, 11 mega. Protože ty souboje vy si je užíváte a je to strašně super, jo. Ale já musím začít, reálně, ne, já čuma. Teďka, no, a op.
Takže přežiju 3 rány a i když ona začínala, musím dělat malý roly. Teďka zase 2, to je malý rol. Já jsem dal kryt, no. Teďka nazdar bazar. Moje zbraně rozptyl je průměrný, řekl bych, že je průměrný, lehce podprůměr, nebo nevím, je průměrný, prostě dá se najít i daleko lepší, ale také i daleko horší. Takže pokračujeme dál. Fakt mě napište, co si myslíte tady o tomhle typu videí, jo, je to čistě na vás, budu potřebovat, aby pod mým videem bylo víc než 3 komentáře, děkuji. Samozřejmě si dělám stranu, začali jsme krytem za, to je ten pokus. Zase, já nedám nikdy v té důležité šance nedám nikdy kryt, hoši. To je strašný. Tak to už nedám, tohle je nic. Tančící hobby a ty staty. To pro všechny, kdo má prostě v uvozovkách OCD nebo tak, tak hoši, tohle musí být pro vás slast pro oči, ne? To udělali schválně bez tak, protože někdo v Epic Games, to je v Play Games. No toto, ty vole. A to je Fritz Flossbrook! Tak nic, ty vole. Nekomentuj, okej, tak tohle je nazdar. Nevím ani na kolik jsem začal houbičkách, ale jsem rád, že to video bude mít díl, jak už to člověk šel strašně dlouho. Takže přemýšlím, že bych to začal pomalu entrovat a uvidíme, jestli bude nějaký pokus, ale... Je tam muši. Je to tam a dalo mě to jeden level, 272, možná bychom z tornáda mohli dát 273. Schválně se podíváme, jak to vypadalo, jo, že začal jsem giga malý roll. Ok, a mě dal taky poslední malý roll a ty dva pokusy, jestli si vzpomněte předtím, jak jsem dal kryt, tak teď jsem ho dal, takže houbička je dole, já zkusím ještě, jestli ji nepadne nahoru, ne, tohle tornádo, ale to asi ještě, tady je asi boss, takže... Tady tohle asi, ok, tak padlo, tak uděláme ještě, tohle by mělo padnout určitě. Ok, tak uděláme 273, jestli nepotkáme vara, tak 273, já si můžu si udělat aspoň to. Aspoň si mu, jak se to jmenuje, hospodu o 2 levely výš, takže profitable takzvaně, no nic zoši. Napište mi do komentářů, ok, na tohle máte názor, mě tohle baví sledovat ty souboje, protože prostě máte láska. A uvidíme se u dalšího videa. Podle mě tohle video uvidíte ještě předtím. Ne, já teďka ještě natočím video z analýzy celkově EU8 po 14 dnech, takže to video asi uvidíte dřív než tohle, nebo asi ne, já nevím, uvidíme. Nebudu nic předbáhat, tož odebírejte, chybí mě asi strašně málo subů, do 1000, je to jenom 700 subů, takže to je takhle hned. Samozřejmě díky moc za podporu a vidíme se příště. Čus.